No máme čaj zatím, no. takže ani ne. Čaj? No. A nic toho nemáte, jo? Samotný čaj máte. Máme tam citron. A to je tak všechno. Nemyslel. A jak dlouho se znáte už? Hodně dlouho, už od mala. Od školy, no, potom ještě já. Jo, My jsme prostě nejlepší kamarádi. tak to je fajn. A co ty přítelé, jako máte chlapy, nebo to jste jako sami tady, jako dvě ženský? Já chlapa mám už dlouho, už pár let, ale on je dneska v práci, takže právě proto tady s kamarádkou. No a já jsem bohužel bez chlapa, protože prostě to mezi náma neklapalo a hlavně on byl hlavně pořád zlej, strašně žádavé, že jo, takže prostě jsme se rozešli a Ajajajajaj. Měla to lehký, no, No takovou hezkou holku a on je na tebe zlej, jo. že jo. bohužel občas jsou takové případy. Takže máte dámskou výzvu tady, jste si vyrazili se bavit, jo. Přesně tak. Hele, a přece jenom teď máte všední den. Jak je možný, že jste tady a ne třeba ve škole nebo v práci? Tak my studujeme, ale zrovna dneska jsme si udělali volno, no. Si chtěli takhle jako vyrazit. Záškoláč. Jo, takhle občas, no. Kdo to nedělá, že jo? Tak vy jste dělal hustý. Ale a když jste takovýhle dobrý kámošky, tak jako spolu trávíte spolu dlouho čas? Jo, takhle, je to lyžování teďka a občas Ona do mě baru. učí teďka lyžovat, protože já jsem ještě nikdy počkej, nelyžovala. lyžovat, máte tady snowboardy, koukám. A ty lyžovat, jako je vidět, že jste ještě fakt nedělala. No právě, že dneska to zkoušíme obě na prkně, jestli víš, jako nám to půjde stejně jako ty lyže, no nevím. Je změna taková, jo? Jo, změna. Jo, tak to jo, jo. A ještě jak jsem to, já tomu říkám skateboard. Skateboard. Ale já si u vás na parku tady to svoje, jo. No to je hustý teda, Já mám tady mnohem lepší jako ještě stroj. někdo používá ty sáňky. Co? No jasně. Jasně to používá. Já chtěl bych to trochu namazat, ne? Zazdrezlý. Ale nemůžu drzá, jo. Namazat. Nepoužívá to nikdo, já jsem originální takový, já jsem rád originální. Hezký, no. Ale holky, já sami bez chlapů, tohle studentky, kde berete peníze na tu zábavu? Tak my si Brigády, to, no, viď? brigády, tak jako já pracuji u mamky na brigádě, že já jí tam pomáhám prostě. V obchodě, nebo takhle. Občas, kde se dá na hospodě, že jo. V hospodě, jo? No, po Obsluha večerech. třeba nahoře bez, jo? No to určitě ne. Počkej, proč ne? Tak jste pěkný holky a nemáte se určitě za co stydět. No, ale tak jako zase odsaď pocať. Myslíš, že přítel by to nerozděchal, jo? No to nevím, jako asi by se mu to moc nelíbilo. Ale tak přece jenom se spolu chodit třeba koupat, ne? V létě někam. Jo, to jo. Tam taky jste v plavkách, že jo? A svým Ale tak způsobem- koupaliště, že jo, to se člověk ztratí, tam vyloženě jako chodí všichni v plavkách, že jo. To nemluvím o nuda pláži teda. To Počkej, jdu na pláži, ty jsi tam někdy byla? No, na rožku jenom, dál Na bych rožku. nešla teda, Já jako, teda tam by na na mě něco vykouklo. Já Co? tam teda tak jako nechodím, jako občas třeba jdem na koupaliště jako v plavkách, ale teda nuda pláž by jsem opravdu nedala. Ježišmarja, ty jste krásný Je to mladý hustý, holky. Všichni ty chlapy by na vás koukali určitě, to by vám muselo lichotit, ne? No to Ale odvahu, no, No. asi ne, asi na to nemá odvahu, Já takhle jít taky. na Ne, jo. pláž. Tak teda, to jsem překvapil docela, jo. Jo, Tak nevím, vypadá to člověk se hezky, tak nezdá, tohle jo, to, díky. ale jako s plavkama ti to nevadí, jo. Jaký je to ten rozdíl, jako jestli s plavka nebo bez ní? teda? No dost velký bych teda řekla, ne? No, nevím, jako tak... No pro mě jo, to teda. samý, jako. To je zajímavé, Já taková jsem třeba nebyla. stydlivá, víš co, já se to nechám na doma, jako takový Na doma. věci, no. Holky, takže nic nechcete chtít, jo? Ne, Ne, máte ještě. Ale a kolik si tak vyděláte za tu brigádičku nebo tohle? tak jako jako nic slavného, ale tak na ty naše party to stačí, No. že jo. Jo. tak my se občas třeba takhle složíme, když nemáme moc peněz, tak se obě složíme, že jo, koupíme si něco. Na taxíka, tak. Jo, tak ježiš, to je hezký, teda. To je fakt přátelství tady to. A na kolik To vás tak víš. přijde takový večer, když se chcete někam bavit?
Tak 2 lety. Řekněme dneska, kdybyste někam šli, tak Tak ty 2000 No, většinou dá, no.